Ahoj a vítejte u dalšího videa a v dnešním videu si ukážeme týdenní slevy a bonusy, co jsou GTA Online pro tento týden. Pokud se vám video bude líbit, tak určitě můžete dát odběr nebo like a my už jdeme na to. Podium vehicle pro tento týden je D-klase Drift Yosemite a prasat vozidlo pro tento týden je Vapid Dominator GTX, stačí být top 1 3 dny po sobě v karmit závodech. A teď se jdeme podívat na slevy a těch slev je docela dost. První sleva je na Albany Brackham. Druhá sleva je na Anis S80RR, třetí sleva je na Brava do Yoga Classic 4x4, čtvrtá sleva je na Buckingham Alpha Z1, pátá sleva je na D-klase Granger 3600LX, šestá sleva je na Karin Futo GTX, sedmá sleva je na Ocelot XA81, osmá sleva je na Ubermacht Rabla GTS, devátá sleva je na Vapid Steiner LE Cruiser. Tento týden jsou ve hře opravdu slušný bonusy, protože si můžete vyjet až 300 000, když chytíte 3 nejvíc hledané týpky, tak jako odměnu získáte 100 000, plus když chytíte v Bell Office dalších 5 týpků standardních, tak získáte dalších 100 000. A týdenní výzva je taková, když chytíte 8 týpků, těch klasických Bell Office, tak získáte dalších 100 000 a to je právě těch 300 000. No a double bonusy jsou na Val Photography, Overtime Rumble a taky na agenty, kteří se nachází v Bell Office. A pokud máte Sally Chart, tak ta nás bude čekat Karen Previon, Albany VSTR, a poslední auto je Pegasi Ignus a bohužel ani jedno auto si nemůžete vyzvednout. A pokud se vám video líbilo, tak určitě můžete dát like, odběr, komentář a nějaký to sdílení. A nebo mě taky můžete podpořit tím, že pod tohle video dáte díky, a nebo že se stanete členem. Jako je Homie Cookies, Jonáš Lambda, Bulldozer, Flipránek, Dušan, Teráš Krejčí a Little Homies jako je Pegasus, Hlubkáš, Tomáš Petr, Jiřejtman, Vajdy, Klas Folíšek a Alex. Díky homies, mějte se a ahoj.